Takže čau, já vás vítám u tohoto mého prvního gameplaye na hru Far Cry 2. Nebudu o tom moc dlouho mluvit, takže se na to můžeme pustit. Dáme si New Story a Difficulty Normal. Jak můžete vidět, jsou tu jakoby charaktery těch postav, můžete si vybrat jakýkoliv chcete. Já se rozhodl, že budu hrát za tohoto... Ne. Že budu hrát za tohoto Franka Builderse. Že dáme start. Teď načítání. Tak abych vám o tom něco řekl. Vlastně přijedete, máte nemoc jménem malárie. Potřebujete hledat léky na to, vyměňujete nějaké artefakty za pilulky proti tomu. A o kanálu budu nahrávat já i můj kolega Hypes. Nevím jak, ale chtěl bych na tuto hru udělat let's play, že bychom ji od začátku až do konce dohráli. Protože ta hra mi baví, hodně mě baví, je dobrá. Takže určitě bych si ji rád zahrál na let's play, ale pokud byste chtěli, tak jenom prostě tu ukázku napište mi do komentáře, jakou hru byste chtěli. Prostě natočím jakoukoliv budete chtít, no. Ale teď už jsme v samotné hře. Grafika není špatná, hraju na height detaily, grafiku prostě. Teď jedeme do našeho hotelu. To je naše postava. Nohy naší postavy a ruce. Určitě nečekejte zbraně ve stylu Battlefield 3. Nablízkaný, prostě tady najdete zrezlý AKčko. Prostě chcete střílet, najednou se zasekne, musíte to prostě vyrvat, abyste mohli střílet dál. Ten náboj, aby prostě jste mohli znova nabít a střílet dál. Bohužel tato scéna je dlouhá, hodně dlouhá, než dojedeme do toho hotelu. Tenhle vlastně nás jakoby veze do toho našeho ubytování. Máme tu nějaké cigarety, nebo nevím co to je. Mapu, vlastně tady to červený, to je trasa, kterou odjedem. Nevím, jestli tam je vidět, kde zrovna jsme. Není. Tu máme nějakou vodu, dalekohled, krásnou krajinu. Asi bych řekl, že se to odehrává v Africe. Vlastně není to jako ve Far Cry 1, kde jste měli prostě jenom hlavní mise. Tady vlastně musíte dělat vedlejší, aby se vám otevřely ty hlavní. Tak říkám, grafika není špatná. No. Pište určitě do těch komentářů, co byste chtěli za hru. Není problém jakoukoliv hru natočit. Vlastně můžeme hrát s Hypesem prostě spolu třeba co-op nebo prostě mulťák. Můžete si třeba zahrát různé hry s náma. Napište nám třeba, jakou hru hrajete, my ji zkusíme, uděláme z toho nějaké video. No, potom, nevím. Určitě pište do těch komentářů, co byste chtěli za tu hru. Nebo jestli byste aspoň na tuto chtěli let's play. Protože ta hra mě fakt baví. Je tu hrozně možností. Takže to je asi všechno. Facebooková stránka bude do konce týdne. Určitě. Teď vypne rádio. A jdeme si povídat s tutýma. Nevím co to je, nějaký domorodcí, jo. A pěkné AKčko. Hned bych mu ho vzal. Nerozumím ani slovo. A další věc, mě angličtina nedělá prostě angličtina mi nedělá problémy, tak kdybyste chtěli, tak napište do komentáře, jestli k tomu chcete češtinu, nebo že mi to v té angličtině nedělá problémy. Prostě kde je slabší v angličtině, ať napíše, uvidíme jaký to bude mít ohlas, prostě můžu stáhnout český titulky.
Tak teď bychom měli jet dál. Ano. Máme auto, co to? Jeep? Ano. Máme dvě krásné tetování na ukazováčcích, to jsou trojlístky nebo co to je? Opět nás zastavili, tak opět počkáme. Určitě plánujeme jakoby nějaké kromě let's playů a gameplayů, také vlogy, nějaké tutoriály jak na Minecraft, tak prostě třeba jak se patch do něčeho, jak to cracknout, fraps, jak s tím všechno, jak upravit prostě videa. To určitě je v plánu, doufám, že to bude mít dobrý ohlas, určitě zanechte nějaké ty odběry, lajky. Samozřejmě. Jako kritiku taky, prostě snesem to, napište nám, v čem bychom se měli zlepšit, prostě za každou radu budeme rádi. Ale jako by to nevadilo a prostě takový ty hejty ve stylu jste kokotí a neumíte to prostě to nemůže dělat dobře žádnému člověku. Teď už přijíždíme do toho, no, hlavního, prostě do městečka. Grafika není špatná. Stop. Tak vlastně se projevuje ta malárie. Teď bílá obrazovka, opět načítání. Co by to byly hry bez načítání? By se vlastně nedalo říct ani hra, kdyby tam nebylo načítání, že jo? Ještě ve stylu Far Cry 2 třeba, když jsem to hrál poprvé, prostě, když na starém kompu, čekal jsem třeba 10 minut, než se mi to načetlo, pokud by se to opakovalo, což doufám, že nebudu, prostě to vystříhnu. A ta hra bude mít po ptákách. Teď jsme v posteli, no, ležíme na posteli, to nějaký cápek sám hrabe ve věcech, tak ho poslouchejte chvilinku. A ještě jsem zapomněl říct, že každá ta postava má jiný příběh. Ja. Určitě doporučuji tu hru, je dobrá na ten rok, kdy vyšla. Teď nevím, jestli to bylo 2009 nebo 2008. Je velmi dobrá. I Far Cry 1, prostě. To je pro mě si myslím, že je Far Cry klasika. A taky kdybyste chtěli, tak můžu natočit prostě nějaký tématová videa, retro, třeba jako Duma 1, Wolfenstein 3D, Mario, prostě všechno. Já ještě budu natáčet, kromě, jestli byste chtěli ten let's play z tuto Minecraft a MV3, budu natáčet jak multiplayer, tak i single player. Teď vlastně opět bílá obrazovka a už můžu hejbu s kamerou, takže tady vidíme mačetu a viděli jsme, jak se náš hlavní hrdina hrdinsky postaví, hned spadnul, dáme si pistol, kudlu a já vás oficiálně vítám ve hře Far Cry 2. Tak vlastně takový menší tutoriálek. Nejsou to lagy, je to tím, jak má tu malárii, tak to je takový divný pohled.
jsme skočili dolů. Chci upozornit, že toto jakoby herní scéna už, tak je simulovaná, aby jsme umřeli, takže to nejde přežít. Že už nemáme náboj. Nikdo? Je. Tak teď jsme jakoby umřeli, ale jenom jakoby. Takže taky co by to bylo za hru, kdyby hlavní hrdina umřel hned na začátku. Tak nás převáží na určité místo. Opět načítání. Opět načítání. V podstatě tato hra je o obsazování území, najdi, zabij, prostě pozoru, jo, prostě není to žádná, prostě, že byste jako kotka, lezete, zabijete. Řekl bych, že u této hry musíte i drobet myslet. Takže háčkem vlastně jakoby doplníme si životy, i když nechápu, co to má za smysl. Jakoby tuto léčení, protože v životě jsem neviděl třeba, jak by se někdo vylečil sirkama. To prostě asi nedává smysl. Tak nám to je povídá. Oho, tak je. Hečky, takhle si savenem hru. Tak. Jdeme za ním, vlastně dáme si zbraň. A tady můžete vidět jakoby naši výbavu, kterou můžeme mít. Tak. Pistol, plamenomet, tak. Ještě si tady vezmeme lékárničku. Vlastně tady, jak se nám vlevo dole objevily injekce, když zmačkneme H, tak se nám jakoby celý život doplní. Takže OK, zmáčkneme H. Asi to je feťák, nebo nevím, ale píchat se, aby se vyléčil. Tento cápek má docela pěkný pásek. Myslel jsem si, že pásky se nosí na kalhotech. No, jak je vidět, tak jsem asi zaspal stylem, no. Vždycky je vidět, že už v té hře řešili ten cvek. Má pěknou čelenku, trochu jako Rambo. Takže tenhle cápen nás pustí ven. A už se nám ukáže naše pěkná pistol. Je to G3, jo, G3, tady vpravo v tom deníčku. Vlastně máme objekty. Když máte mapa, vlastně to, máme tady 3 druhy mapy. Tak. Opět zavřem. Takhle shiftem normálně sprintujem. A vlastně máte tu auta a lodě a pokud takhle jakoby už stoupají dým, když je takhle černý, už je to velký poškození. Je tam šedej, je to střední poškození a když hoříte, tak to je jasný, že bouchne. Vlastně takhle si to opravíme nějakým klíčem, šroubou od motoru. Tak. Tak a teď vlastně M-kem zvedneme náš Apple iPhone. Nevím, je to 4S, 5, 4, nevím. Tenhle cápek v tom telefonu nám dává úkoly, jak můžete vidět, ukázalo se nám tady Safe House, takže tak aby byla ještě nějaká akce, tak tam dojedu, ukážu vám to. Tak nastoupíme do auta. Vlastně
vpravo na té GPS, jak je ta mapa, tak vpravo na té antence je taková ta kulička. A tak když začne blikat zeleně, tak je poblíž diamant. A za diamanty si můžeme buď koupit novou zbraň, vylepšit si starou zbraň. Ano, tak takhle najedem. Vlastně vemem to po poli. Já tady zaparkuju. A jdeme už na nějakou tu akci. Pomalinku ze zádu se k němu přiblížíme, protože já chci brokovnici. Tak teď jsme ho kuchli. Vezmeme si brokovnici. Doplníme, ještě by tu měl být jeden. Tak. A něco? Jo, opět nám volaj. Vlastně teď jsme obsadili safe house. Jasný. Takže teď vstoupíme do toho safe houseu. A vlastně, tady máme náboje. A benzín, který můžeme použít do molotovu a do toho plamenometu. Vlastně nech se